Spory mezi starostou a jeho dvěma sousedkami vyvrcholily před několika dny. A teď se dobře dívejte, jakým způsobem. Starosta dostal dvakrát zásah hrncem plným močůvky do obličeje. Jsem měl silný zánět v očích. Ptáte se proč? Sousedky totiž zabrali 30 metrů čtverečných pozemků starosty Kouby. A poté, co se starosta zeptal, co na jeho pozemku sousedky dělají, skončil v nemocnici. Navíc při vykopávání původního plotu obě ženy prokoply plynové potrubí. Utíkal plyn. 1,5 dne. František Kouba si už na zítra pozval bezpečnostní agenturu a za její pomocí se bude snažit plot vrátit na své původní místo. Jednoduché to ale mít zřejmě nebude. A co se děje, že se to... A teď nejseš na mý pozemku, jo? Policie v několika případech musela vyjíždět tyto konflikty řešit. Vše začalo před 11 lety, když si pan Kouba nechal zabudovat obyčejná střešní okna. Podle paní Žemličkové a její dcery proto, aby je mohl šmírovat a natáčet na kameru. On nás natáčí, kameruje a pak taky vyhlíží z oken. Skončilo to u soudu a starosta dostal za pravdu. Od té doby čelili Koubovi, ale i další sousedé desítkám útoků těchto žen. Házeli kameny do oken, rozbili několikrát za sebou digestor, byl jsem prštěn dvakrát do hlavy. Byla to 67 denní neschopnost. Nejsou schopni občanského soužití. Napadají koho, kdo se jim nelíbí. Tak běžte do pánové, jo? Už jste jenom dělali je pan Kultár, no jo, jděte do Přesto, právě obě ženy se cítí být obětí spiknutí. Sami už podali desítky žalob a stížností na všechno a všechny. I my jsme se dnes dozvěděli, že se na nás chystá žaloba. Až pojete k soudu, budete se divit, ví. Filip Pultár, televize Nova Bolehošť.